je tam gap, ale asi špatný. Ne! Já jsem rád tam vystřelil. Ještě jednou se zastavíš. Zastranej, vole. Většinou, no, jsi žlutý. Ti většinou bývají kokoti, vole, no. No. I flash mid. Glock him. Nepokupuje pistolet? Proč? No tak okay, díky! Ty seš tanka, ty vole! To je pohodička. No je spát tankovat. Pomoc! Ne! No tak to ti dopíče, tak teďka takhle nejvíc kill, ty vole. Proč? Nevím. Aha, ty vole. Jeden nápis, nádink. Pičo, to byl quick scope, vole. To pseru, kámo. Ty vole, Karle. Ten vůbec nevěděl. Ne? Hej, tak ten je špatný. Diffuse. Kámo! Bro, you're so cool. I love you. Tomuhle se říká lucky shot, no. Čo, kon, vole, skupený kon. Kon? Jako? Jako kon, jako koňánek. Jako koň? Koň, no. Kuoň. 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 No, jako anglický kůň je kuoň. Ne. Koň. Anglicky, jo. Slovensky. Řekl z anglicky. Neřekl. Jo. Máš to někde nahraný? Ano, mám.